Tady něco. Bohužel. Budete mít štěstí v lásce. No tak jako proto je to zlato, že jo? Proto to není balík bankovek. Když si to můžete zasejfovat někam pod postel. Tady k tomu je určitý manuál, který jako je docela důležitý si projít. Je to určité vodítko, ale ne úplně jednoznačné. Ale něco to napoví. Než začnu hledat, a štěstí přeje odvážnému. Máte zábor? Takže zábor vyhlašujeme tady. Tady někde. Prosím. Tady něco. Nic tady není. Bohužel. Hodně štěstí vám přeju v normálním životě. Můžete opustit prostor Zlaté horečky.